I can hear the scream of trumpets, smell the ash and sulfur. Tak jsme tak nějak došli do konce tohohle alba. Trvalo to tak 2 měsíce a já doufám, že jste skrz celý všechny ty rozbory Heaven Upside Down pochopili trošku, k čemu Manson míří a o čem vlastně dnešní svět podle něj je. Zračí právě písničce Heaven Upside Down, kdy přichází to, o čem vlastně Manson dost často zpívá, a to, co lidé tvrdili, že přijde, když je tu on. Oh no, it is everything they said it was. Asi tak nějak, jestli si pamatujete Antichrist Superstar. Apokalypsa je něco, na co lidi dost často myslí, kort v souvislosti s dnešníma událostma. Samozřejmě asi žádná apokalypsa není. A pokud jste viděli rozhovor s Mansonem ohledně tohohle tématu, tak víte, že ta odpověď je prostě jednoduchá. V každé době existovali lidé, kteří měli strach, že jejich svět skončí. Protože každý z nás se bojí, že jeho svět skončí. A na to jde nahlížet 2 různými způsoby. Buď to se jedná o skupinu lidí, kteří se bojí toho, co sami lidé způsobují, a chtějí to nějakým způsobem změnit. Chtějí například ochránit planetu. Každý z nás asi, kdo žijeme v naší generaci mladý, tak ví, že prostě v příštích 100 letech se docela dost jasně ukáže, jestli umíme s tou planetou Zemí zacházet třeba nebo ne. A to, jestli nás ta planeta zničí, bude jedna z možností apokalyps, který nám prostě teďka hrozí, stejně jako ve 20. století řešili apokalypsu nacismu, apokalypsu studené nukleární války a takovýhle věci. Teďka řešíme jiný problém, třeba ekologický, který tady Manson zmiňuje, ale to důležité na tom vlastně je, že když se podíváte, kdo doopravdy nejvíc o apokalypse mluví a většinou apokalypsou straší, i třeba v českém prostředí, tak to nejsou ti lidé, kteří chtějí něco zlepšit, protože vy, když chcete ochránit zvířata, nechcete, aby byly odporný množírny, kde prostě lidi chovají psy úplně strašným způsobem, jestli jste viděli teďka poslední novou ty zprávy, tak z toho musíte být nešťastný. To, že prostě tam chovají tygry a jenom co všechno, prostě jenom tak, a když už se nehodí, tak je střelí a prodají na maso někam tamhle Vietnamcům do Sapy. To, jak zacházíme se zvířatama, nás štve. Ale pokud to chceme změnit, tak nemůžeme říct, to je už je tak hrozný, že teď skončí svět. Jasný, můžeme tím trošku strašit, můžeme říkat, hele, co hroznýho všechno se může stát, když nebudeme s tímhle tím dělat. Ale zároveň my přece nemůžeme říct, hele, svět skončí. Protože kdybychom tohle to řekli, tak se tomu vlastně hrozně odevzdáváme a navíc bychom s tím už jako neměli důvod nic dělat. A to je právě ta druhá skupina lidí, která o apokalypse mluví. Kdo v českém prostředí mluví o konci světa? O Sodomě a Gomoře. O prostě tom, jak lidstvo už si nezaslouží ani to bejt. No většinou jsou to silní konzervatisti a věřící lidi, kteří prostě vidí třeba svobodnou sexualitu, vidí tamhle Miley Cyrus, jak dělá nějaký vystoupení, nebo prostě homosexuály, co si smí dělat průvody, nebo prostě všelijaký věci a říkají, tak tohleto, to, ten svět už fakt musí skončit, tohleto je, to je přesně jako starověký Řím. Tam taky dělali tyhle ty bezbožnosti. A tímhle fakt straší jako hlavně tuhle ty konzervy. Já nevím, třeba známým takovýmhle strašičem byl třeba i Hájek, což byl, že jo, mluvčí prezidenta Klause, podobně jako má Zeman Ovčáčka. A tuhle ty lidi a konspirační teoretici, a když se podíváte třeba na Protiproud, na tu stránku, tak tam najdete sami takovýhle věci, tak ty prostě straší koncem světa. A všimněte si, křesťani straší koncem světa, protože oni ho vlastně chtějí. Za prvý jim to umožňuje jako dělat věci proti druhým lidem. Řeknou, hele, tohle to vám zakážeme, jo, vemte si v Iránu. Ženy, musíte mít dlouhý sukně, protože jinak nám hrozí zemětřesení. Proč ne? Nebo musíme popravovat každý týden geje, protože
jinak by nás Allah potrestal třeba suchem, jo, nebo něčem takovým. Takže takovýhle lidi se na to vždycky odvolávají. Ale zároveň oni si tu apokalypsu přejí, protože pro tradičního monoteistu, říkám monoteistu, ne pro starý pohanské náboženství, je konec světa něco skvělého. Konečně, když celá ta jeho mytologie je založená na tom, že teď teda trpí, tak konečně přijde vysvobození. Konečně, když celou dobu vlastně se vůbec neděje to, co to náboženství tvrdí, že se má dít, neboli že Bůh to celý napraví, tak najednou při té apokalypse přece Ježíš přijde a zvítězí. Všechny zlí schodí tamhle do nějakého hřící, tamhle do nějaké hřící kaše nebo do něčeho, do pekla a vlastně je to vyřešený. Tyhle ti lidi se těší na apokalypsu. A vlastně jim ani tak jako nevadí. No a Manson v té písničce Heaven Upside Down s tímhletím celým, co vlastně za ty roky nastřádal od Antikrista až sem, protože všimněte si, jak je to tenká linka, jo? Ty témata se na Heaven Upside Down opravdu hodně vrací k těm tématům Antichrist Superstar. A není náhoda, že na Satrovo kempu se bude dít zrovna zatmění tenhle pátek, koukejte na to. A Manson to celý to téma převádí, on říká, tyjo, když přece přijde ten strašný konec světa, světový katastrofy, a na nebi se objeví ty anděle, tak to není moc pravděpodobný, že to budou dobrý anděle. A pokud přijde nějaká vesmírná spravedlnost, tak vy křesťani, vy byste v takové chvíli, kdy na nebi uvidíte anděly, měli se radši někam schovat, protože oni vás určitě nepotěší. Protože jaký anděle to přijdou strestat svět? Ježíš přijde, dokonce já myslím, že někde v těch zjeveních a v apokalypse je jako popsaný, že Ježíšův šat bude úplně rudej od krve. Protože bude šlapat národy světa, jako se šlape víno v kádě, když se vyrábí. Což jsou jako šílený popisy, vemte si toho peacemakera Ježíše, který jako nastaví to období toho míru tím, že vyvraždí všechny, kteří teda jako ho neuctívali. No, tato úplně absurdní představa je samozřejmě milná. Manson ukazuje, tyjo, to je vlastně začátek ty písničky. Vidím prostě otevřený nebe a vidím tam obrovský bataliony prostě andělů s černýma křídlama a očima jako škorpioni. A už asi chápete, že to nejsou žádní dobří andělé, kteří přijdou trestat a ničit. To budou ti pekelní andělé, kteří přijdou přinést pomstu. A o té pomstě v podstatě ta apokalypse je. Manson, jako co jiného taky jde říct takovýmhle fanatikům křesťanským, vemte si, my to ještě tady máme dobrý, ale Manson žije v Americe a tam je tolik takových kokotů. A ještě si zvolí největšího kokota křesťanského, jako svého vůdce tamhle, který může cokoliv. Tak v takovém světě fakt těm křesťanům jde říct asi jenom to, že jako jo, těšte se, až přijde apokalypse, protože vy budete první, kdo poletí. Poletí a vyletí do vzduchu, asi tak. Já už jsem taky spoustukrát mluvil o té metafoře, jak Manson se dívá do někoho, chce se dívat do někoho, ale vlastně zjistí, že se dívá skrz něj, protože je průhlednej, je tak prázdnej, jako, jo, vemte si to na Mechanical Animals, jako to O ve slově God, přesně takhle, hollow, neboli děravý, jak to tam Manson používá, přesně takhle děraví jsou ty lidi a jejich reprezentantem je samozřejmě v Americe Trump na tom celém albu. Ale Manson, a teďka to chci spojit s jinou věcí, to připodobňuje i ke každému z nás. A to je důvod, proč tohleto video postihne nejenom tu předposlední písničku Heaven Upside Down, ale i tu poslední. Threads of Romance, což je písnička, která pochází úplně z toho nejstaršího koncepčního období tohohle alba a týká se vztahů a lásky a takovýhle věcí. A tenhle ten verš z písničky Heaven Upside Down, kde on se dívá skrz někoho a říká, a ty mě chceš ještě přesvědčovat, že nejseš duch? To je něco, kde se Manson vrací vlastně k takový svojí, trošku bych řekl, high end of low, jako teologie, kdy vlastně ty ženy jako se jim mstí na tom, že ho zradili, že je vraždí. Dost šíleným způsobem. No a tady to tedy nabírá podobu, že on opět byl zklamaný z těch vztahů a vlastně on to přeměňuje na to, když se podíváte na první verše Threads of Romance, že si uvědomuje,
A to je to finálně docela důležité zjištění asi pro Mansona, díky kterému doufám, už se od tohohle tématu jako nějak posune konečně dál. A to, že to nejsou ty ženy prvořadě, který ho ničí, že by ho zrazovali. Je to on sám. Protože, jak to říká v tom prvním verši, žena je vlastně jenom takový teplý hnízdo pro muže. Já si myslím, že Manson konečně pochopil, že ten problém nespočíval v tom, že by ženy tu jeho důvěru, kterou jim dává to srdce, zrazovali a rozmačkali. Problém je to, že on jim ho takhle zbytečně dává. A já bych teďka možná parafrázoval nějak Mansona, nevím, jestli to v nějaký písničce měl, ale proč by člověk měl sobě vytrhnout srdce a dát to někomu jinému, když jako všichni víme, co se stane, když si vytrhneme srdce, jako to umřeme, že jo? Takhle to nefunguje. Takhle nefungují vztahy a jakmile tohleto v nějakém vztahu uděláme, tak nás to zničí. A o tom je právě Threats of Romance, neboli ty nebezpečí, hrozby romance nebo romantiky. Romantičnosti. Romantiků. No, přeložte si to, jak chcete. Myslím si, že to může mít spoustu jakoby tvarů. Už jenom kvůli tomu, že to má mnoho obsažný význam. A v této písničce Manson má takový jako zase takový, mě to nejvíc připomíná Running to the Edge of the World, jak on tam zpívá tý ženě a pak vidíme v tom klipu, jak ji tam vlastně brutálně zabije. On říká, já potřebuji, abys byla trošku poškozená, narušená. Ale zároveň potřebuju, aby ještě zbylo něco pro mě. Zbylo něco pro mě, co bych já mohl sám ještě poničit, nebo skurvit. A teď co tě myslí? Trošku hraje na tu notu vlastně toho domácího násilníka, když to tak řeknu. Ono to taky teďka v Americe, když sledujete to hnutí mýtu, že jo, a všechno tuhle tím s ženskou emancipací. Na jednu stranu je to strašně dobře, já to podporuji, protože mám hodně větší důvěru, a to teď řeknu fakt na férovku, v ženy než v muže. Ve spoustu věcech, protože si myslím, že zvlášť heterosexuální bílí muži dokázali, že jsou naprosto neschopní pro vedení čehokoliv, protože zavlekli celý svět v podstatě do otroctví, do všech možných věcí, které všechny pocházely od toho namyšleného šovinistického bílého etnika. A proto si myslím, že všechny tenhle ten návrat k matce zemi, k ženským bohyním, k zvýšení počtu žen vůbec ve vedoucích pozicích. To si myslím, že je skvělý. Ačkoliv třeba nemusím souhlasit se všemi způsoby. Na druhou stranu se to samozřejmě stává takovým jako lovem proti jako všem lidem, kteří vlastně jako mají rádi sex. Přijde mi to skoro jako kdyby tato zvláštní jako feministická vlna vlastně skoro ohrožovala sexuální revoluci. Je to taková sexuální kontrarevoluce, kdy oni nám najednou chtějí zase zakazovat, že jo, vidíte ve spoustu zemích, jak teď je složitý vůbec, aby se dva lidi zašukali, jo, že se musí říct oficiálně ano. Což teda já jsem doufal, že jako tak jako je, že když řeknu, chceš zašukat a ten člověk řekne ne, že asi nechce. Ale možná to v jiných státech mají jinak. No každopádně celý tato atmosféra v Americe podle mě taky dost vyvolává, že Manson záměrně říká tyhle provokativní věci a vůbec se tomu nedivím, protože je to fakt někdy šílený, co se tam může vůbec odehrát v té oblasti politické korektnosti. A pozor, zase nepoužívat to tak, jak to používají ty křesťanské konzervy, protože ty to rádi zneužívají. No každopádně Manson podle mě nechce říct, že by chtěl mlátit ženy. Pevně doufám. Ale podle mě se jedná o jakýsi psychologický popis. Začíná bouřka, jenom to, abyste se nedívali, proč mě tady fufla je takhle ofina. Začíná bouřka, krásně tady vidím, jo, tak asi se schyluje k něčemu. Asi za chvilku vystartuje apokalypsa a přijdou černí andělé na obloze. Kéžby. No, ne, kéžby, ne, my chceme. Podle mě ukazuje, že každý z nás je nějakým způsobem poškozen. To je první takový dogma.
to, co nás v životě poraní, všechno, co nám zanechá jizvu, nás posílí. To víme už taky od Mansona. A člověk vlastně zjistí, když se konečně pak ptáte furt v průběhu svého života, jako kdo jsem? Kdo vlastně jsem? Manson si tu otázku taky pokládá, kdo je? Že na jednu stranu byl Brian Warner, pak se stal Marilyn Mansonem, ale musíte pochopit, že jo, je to jasný, že vemte si, kolik mu je, teď mu umřela matka, otec, kocour, to je asi nejhorší na tom, si myslím, protože jestli má rád kočky, tak asi víte, že smrt někdy milovaného mazlička je někdy horší než smrt člověka. Ale vemte si, on si jaký musí říkat, kdo vlastně jsem teda doopravdy. A jistě skrze ty písničky vidíte, že došel k názoru, že vlastně my nejsme nějaký jako ideál, který je nám předepsaný společností. My jsme to, co se od toho částečně odlišuje. My jsme všechny ty jizvy, které nám někdo způsobil. Všechna bolest, všechny traumata, utrpení, ty nás vlastně definují. Ty definují naši osobnost, definují to, jaký chceme být. To, když někdo měl blbý děti v nějaké oblasti, to bude to hlavní, co bude řešit, když bude mít sám děti. A bude to nejspíš přehánět třeba úplně přes ten zase druhý směr. Asi to každý znáte. To jakoby being damaged, neboli býti poškozený, poničený, je vlastně skoro to nejcennější, co může být. Protože to je to, co se nazývá zkušenostma. A zkušenosti a vzpomínky, to je naše já. Když vám vymaže někdo vzpomínky, tak to už nejste vy. Jo? Vidíte to paradoxně dost často na těch lidech, kteří třeba měli nějakou mozkovou příhodu, nebo se probudili z komatu, nebo za spousty okolností se to nastává. A když třeba ztratí paměť, tak ti lidé říkají, hele, ale on má úplně jinou osobnost najednou. To je úplně někdo jiný. A je to vlastně tím, že na základě našeho těla, jako v našem těle, může být jakákoliv skoro osobnost. Ale tu osobnost definuje to, čím jsme si v životě prošli. Naše zkušenosti, naše vzpomínky. To je to strašně cenný. A ty samozřejmě v tom zůstávají. Ne každý, kdo zapomene, ztratí paměť, tak najednou jako se chová jinak. Ale může to právě nastat. No a v tomhletom ohledu Manson vlastně říká, já hledám ženu, která je taky jako já poškozená. Která si odnesla spoustu rán. A myslím si, že to je něco, co mluví ke každému z nás. Proto je tohleto asi poslední video, který se tohle alba týká. Protože jsem ho chtěl zaměřit trošku z toho světa politiky a náboženství na tu rovinu mezi náma. Mezi náma lidma. Která vlastně pojednává o apokalypse. No, Manson říká, já hledám ženu, která je takhle poškozená. Která má za sebou nějaký vývoj. Ale zároveň potřebuju, abys bylo něco pro mě, abych já mohl dělat nějaký další vývoj na ní. Abych jí v filozofkách mohl ubližovat i dělat radost. Protože skrz tuhle ty zkušenosti se ten vztah vyvine. Možná jste zjistili, jestli máte někdy s někým vztah, že to, co vás někdy nejvíc posílilo, je ten hrozný moment. Ty bolestivý zážitky. Jako, když se máte hezky, máte partnera, partnerku a teď si tak jako furt užíváte, jste na dovče, to není to, co vás spojí. Až přijde za pár let problém, tohle nebude to, co vás spojí. Ale když nastane problém, nebo zjistíte, že vás podvedl někdo, nebo že se prostě stalo něco hrozně špatného, ten člověk vám fakt ublíží, ale zároveň toho lituje a vy se s ním snažíte znovu dát dohromady, tak když tohle to zvládnete, tak to je to, co vás drží pohromadě. Řeknete si, hele, my jsme toho už prošli a takhle fungovaly ty starý manželský páry. Ne tím, že si nechali ublížit a odešli, ale že jako to dokázali překonat, protože to je pak drželo pohromadě, jo? Když prostě prožijete, to už je pak takový to, ale dětku, prosím tě, jdi někam, bábo. Ale milují se a jsou spolu. A je to vlastně hrozně zvláštní a hezký. Já si myslím, že Manson vlastně volá tuhle tím způsobem o pomoc a vysvětluje taky, co dělal v těch vztazích špatně. Někdy možná hledal moc dominantní ženu, někdy moc submisivní ženu. Někdy ženu, kterou příliš on ovlivňuje, což taky není dobrý, že když se najde nějakou úplně naivní holčičku, která je jim fascinovaná, on přece nechce další faninku.
ale zároveň, když najde ty hrdý, svědomí ženy, jako byla nejspíš, si myslím, Dita Van Teese, tak zároveň někdy tyhle ty ženy, stejně jako by to byly muži, jako už mají tolik toho zažito, že se nechtějí nechat ovlivnit. A možná znáte, chcete s někým být ve vztahu a ten člověk vám řekne, hele, ale hlavně žádný jako kompromisy, nebo já se jako měnit nebudu. Jo, já nejsem, vztah není o to, abys, jako ty tady nejsi, abys mě měnil, nebo něco takovýhle. Ale přitom vztah je přesně o tomhle. Vztah dvou lidí je o tom, jak oni se navzájem dokážou změnit pro sebe navzájem. A to je to, co je vyvne. Pokud se nezmění a jsou furt stejný, tak to není jako za prvý moc ani vztah a za druhý, jako, jaká je v tom ta cena. Ta cena je v tom damage, neboli v tom poškození, poničení, ať už ten člověk vám to způsobí, nebo to děláte vy sami sobě pro toho druhého. A to nemyslím nějak masochisticky, ale prostě pokud někoho máte rádi, tak musíte pro to dělat nějaký oběti. Jak dokážete nejít někomu, koho máte rádi, že to myslíte vážně? Tím, že jenom tak jako to řeknete, nebo že mu řeknete, hele, ale moc mě jako neměň. Ne, tím, že pro něj podstoupíte nějakou přeměnu, nějakou zkoušku, něco, co je fakt jako těžký. Protože tyhle ty těžkosti jsou něco jako obětiny, které dáváme na oltář. Na oltář toho náboženství, který má být člověk. A v případě Mansona žijou jeho partnerka. A to mi připomíná, jestli si pamatujete písničku Space, Grotesky, tam je taky, tam Manson vlastně přirovnává, co byla ta chyba. Proč se to srdce změnilo v piku. Jo, heart into spade. A to bylo to, že vlastně to nebyl oltář toho druhého, ale byl to oltář jeho vlastního ega. I v případě té ženy, že jo. A pokud člověk slouží ne tomu druhému, ale sám sobě jenom, a je fakt egoista, nejenom egocentrik, ale egoista, a záleží mu jenom na něm, tak s takovým člověkem není možný podstoupit vývoj. S takovým člověkem není možný mít ani žádný skutečný vztah. Protože ten vztah je založený prostě na tom ničení. A tohle to je podle mě to, co Manson tady v té písničce myslí tím, že říká, já potřebuji něco pro sebe, abych to mohl taky jakoby poškodit. Neboli, já nevím, na jakém albu to má, myslím, že na Born Villain zase má hodně takových jako myšlenek typu, jako ukaž mi, jak moc mě miluješ tím, jak moc se necháš ode mě vlastně jako zneužít nebo obětovat. A částečně to vyznívá taky v té písničce na Heaven Upside Down, Kill for me, že jo? Co jsi ochotná pro mě udělat? Ale tam je to přeneseno do takového toho jiného hravýho politického, kdo ví jakýho stylu. A to nás v tuhle chvíli úplně nezajímá. Poslední verše vlastně na celém tom albu je I like you damaged. Mám tě rád poškozenou. Protože právě ty poškození, jak už jsem řekl, je to, co nás definuje, a tím, že se odhalujeme tomu druhému a ukazujeme mu svoje rány, slíkneme se vlastně do naha a odlepíme ještě takový ty imaginární náplasti naší mysli, naší duše a ukážeme ty nejbolestivější okamžiky a nejsmutnější okamžiky svého života, tak tím vlastně mu předáváme. Předáváme tu svoji bolest. A což zase Manson má prostě tuto myšlenku na spoustu albách. Já to už nebudu furt říkat a hledat ty písničky v paměti, kde to zrovna někdo nějak řekl, ale vy si to určitě můžete dohledat. Právě v tomhletom se ukazuje to, co je skutečná intimita. A to, jak moc to bolí, když to není opětováno a když člověk to má dost, vidí to zase na předchozím albu, v písničce Mephistopheles, jakože Manson říká, proč bych se furt jako nechal, proč bych se furt lidem otevíral. Když, protože to, že jo, člověk se někdy snaží lidem otevřít, myslí to dobře a zjistí, že ne vždy úplně jako to bylo opětováno a vlastně zjistíte, že jste se otevřeli a to jenom víc umožnilo to, abyste mohli být zraněni. Což ale vůbec nevadí, protože my přece máme rádi zranění a bolest, protože ty nás posouvají. No a takovýmhle optimistickým tónem bych chtěl asi završit konečně tohle album. A dejte mi určitě vy v komentářích, co si myslíte o tuhletý myšlence, nebo jak jste pochopili tu poslední písničku Threads of Romance. Mně se tam strašně líbí ta část, kdy říká, ty jsi mohla být ten strom a já jsem ti mohl vlastně dát jakoby tu semeno, ze kterých by vyrostlo to ovoce. Ale to ona neudělala. Což mi přijde jakože
Manson chtěl mít s někým dítě a ta ženská si ho nechala vzít. Já nevím, myslíte si, že to je možný? Já mám trošku pocit, že v tuhle těch verších se skrývá to, že vyčítá nějaký ženský, v kterou věřil, že s ní založí už rodinu, že vlastně se na to vykašlala a ještě potratila to dítě. Dejte mi svůj názor, je to odvážná teorie. No a on říká, jako, a co teďka, když vlastně se tohle udělá? Teď bych mohl vzít sekeru a podseknout tě? Nebo prostě tě nechat bejt a jít? Abyste pochopili, proč je to tak dokonalá metafora s tím stromem. Já tady teďka mám takovýhle úžasný strom, který má na sobě oprátku. Je to mrtvý strom. Bohužel umřel. Je mi ho hrozně líto. Byl nakažený. A je to takový jako symbol smrti v přírodě tady pro mě. A spousta lidí se mě ptalo, proč ten strom nepodseknu. Převezmu sekeru, nevyvrátím ho. A já jsem nad tím přemýšlel. Já si myslím, že to je vlastně něco, co se týká tohle tý písničky a tý Mansonovy metafory. Já jsem si ho tady nechal jako památku. Jako viditelný znak, který mě upozorňuje na něco, čemu se chci do budoucna vyhnout. A to jsou vlastně věci, které Manson tam ukazuje. Když je něco, co vás klame, nebo něco, co je špatný, ať už je to církev, člověk, politická strana, já nevím, cokoliv, tak vy máte dvě možnosti. Buď tu věc zničit, bojovat proti ní, a tím vlastně jakoby vymazat to zlo z té existence, nebo to uděláte jenom psychologicky. Odejdete a necháte to být. A budete dělat, že už to není. Vymažete to. Zároveň ale je jakási syntetická možnost, kdy vy si záměrně to tady necháte, třeba tenhle mrtvej strom, abyste si pamatovali na něco negativního. Jo. Abyste vlastně měli tu vzpomínku na něco špatného. Což si myslím, že Manson vlastně ukazuje na tom vztahu, že ona byla ten strom, neplodný strom, nechtěl plodit, to je skoro jako z Bible, příběh nějaký. A on by jich mohl podseknout, aby ukázal, že to je špatně. A aby manifestoval to, že toho má dost a že ji odstraňuje ze života. A nebo si ji v tom životě taky může nechat. A uvědomovat si, že tam je. Jo? Nechá ji, bude pryč a občas okolo ní projde. A bude vědět, jo, ahoj, píčo ze strana. Bude vědět. To jsou vlastně dvě možnosti, které Manson ve svém životě taky dělal, že jo. Asi po těch vztazích. Některý lidi, jako třeba tu Evan Rachel Wood, očividně zcela vymazal života, ze života, protože to byla holka, která vlastně jenom zneužila Mansona k tomu, aby se někam dostala. A naopak třeba tu Ditu Van Tees, všimněte si, když, já nevím, jestli jste viděli, neviděl jsem přímo Manson, že by o tom mluvil, ale slyšel jsem rozhovor jí nedávný, jak mluví o Mansonovi a říká, jako, že spolu mají normálně jako přátelský vztah, že se spolu baví. A to si myslím, že je právě rozdíl mezi těma dvěma vztahama, kdy Manson už taky jako, když se s ním rozvedla jeho manželka, tak byl naštvaný, že jo, logicky. A najednou tady měl tu úžasnou Lolitku a pak zjistil, že ona je ještě horší. A pak si prošel dalšíma a dalšíma a dalšíma. A pak, když už máte těch zklamání třeba 30, tak si řeknete, hele, to první zklamání zas nebylo tak hrozný oproti těm jiným. A vlastně zjistíte, že nejlíp se znovu pokecáte jako vlastně s tou svojí první rozvedenou ženou, což je docela zábavný. A myslím si, že to taky ukazuje, jak se Manson jako fakt dobře vyvinul. Protože takhle to má být. Evan Rachel Wood podseknul a doufám, že jí... nevím, kde jí konec, víte vůbec, jestli žije. Já jsem o ní hrozně dlouho neslyšel a zajímalo. Opravdu jsem někdy přemýšlel, jestli Manson jako jí neodklidil. Nebo nějakou jinou ženu. Víme, jaký zajímavý období měl. Ale k tomu se dostaneme, až budeme rozebírat to zabijácký album. No, nebudu vám říkat, který z těch způsobů je nejlepší, protože si myslím, že není jednotný návod. Že každá situace si žádá to své a v každé situaci se musíte rozhodnout, jestli ten strom podseknout, upálit, nechat ho bejt, opustit ho, a nebo ho dokonce
mít vystavený jako já třeba tenhle ten strom s oprátkou a mít ho jako památku na něco většího. Aby jsme to teďka tak zase nějak zaoblili, tak to, co se týká rozpadu mezilidských vztahů, takový to, jak dřív strašili, to přijde kvůli internetu. A tak já si myslím, že to nepřišlo kvůli internetu, že ne kvůli tomu, že si píšeme na mobilech, takže bychom se k sobě chovali hůř. To je o něčem úplně jiném. Prostě tím, že máme asi větší možnost se setkávat s lidma, kteří jsou vzdálený, tak nám i připadá snazší asi ty vztahy opouštět. Je to logický, že jo? Když budete žít 80 let furt v jedné vesnici, kde je 150 lidí, tak jako jen tak snadno ty mezilidský vztahy neodříznete, že jo? Asi a nemůžete, když denně ty lidi potkáte v řeznictví a na náměstí a u sebe doma a všude možně. Ale když máte obří svět, na kterém je 7 miliard lidí, není nic jednoduššího, než vypustit nějakého člověka ze svého života. No, myslím si, že to je skutečná apokalypsa. Nebo že skutečná apokalypsa nám hrozí kvůli tomu, když se ty mezilidský vztahy rozpadnou. A je to zajímavé, že vlastně tak vysoký téma jako konec světa a konec civilizace se vlastně vrací k něčemu tak malinkému, jako je úplně každodenní chování každého z nás ke každému dalšímu. Prostě jenom to, jak se k sobě chováme. Jaký na sebe jsme. To, jaký na sebe jsme, můžete zjistit, reklama číslo 2, na satanové kempu tento víkend. Zvu vás určitě, můžete poznat mě osobně, hodně osobně, ať už to znamená cokoliv, nevím, jestli vás to mělo vystrašit nebo nalákat. Každopádně přijďte. Protože si tady dáte takový věci do papuly, že se vám otočí nebe vzhůru nohama. A o tom to vlastně všechno konec konců je. Takže těším se na vás u dalšího Mansonovského videa. Pamatujete si, kde jsme skončili? Někde u Hollywoodu. Myslím si, že poslední bylo Nobody's. Napište mi do komentů, jestli byste chtěli, abych pokračoval v Hollywoodu, nebo skočil zase o album dál. Když asi Hollywood je tak nějak jako nejrozumnější možnost. Nebo mám udělat spíš zase nějaký díly speciály, který pokrývají celé Mansonovské období. Celé. No dejte mi vědět. A přijďte na kemp. Jo, přijďte na kemp. To je hrozně otravný, co? Jak to říkám v těch videích. No nevadí. Tak přijďte pro vás na kemp a těším se na vás. No!